Tak dobrý den, jak se vám to líbilo na Horňácku? Líbilo se nám to moc. Že Vašiku? Vašku, a ty jsi tam měl jakou cenu? Nedostal nějakou cenu? Ukaž tu medailu, kde máš tu medaili? Vašku, ukaž mi tu cenu. Ta v tašce tam. Tašce. Tak nějak nachystaju. Můžeme zveřejnit potom, když takto video někde. A kde vás najdem, když Antonín Vrba. Antonín Vrba, YouTube. Ano, jasné. A odkud jste teda dojeli? Vašku, odkud jste dojeli? Kroměříže. Tady už je, no to je nádherné. My sem k vám jezdíme už dlouho. Vášku, to ti blahopřeju. Ty jsi takový šikovný, jak dědeček, já mám teďka strach, jak dědeček nebo? Ano, dědeček. Děda jsem... je bohem. Děda je druhý, že? A děda je bohem. Já jsem si říkal, že děda je bohem. Je druhý. Dědáče skončím na druhém místě, takže no. To byla kategorie nad 60. Nad 60. Já mám strach teďka říkat, rozumím, to jsi 50 nebo 60. Takže nad... Jsou dědek už, já to říkám na rovinu, už jsou dědek. No a jak... Ale baví mě to, tak se tomu pořád ještě věnuji. No a jak trasa? Jaká byla trasa? Trasa byla taková jezdivá, ale blátivá, trošku takový to mazlavý blátičko, takže ty sjezdy byly takový trošku divočejší někdy, no, ale jo, vyčištěný to bylo, jako, tak je to bajkový závod. Tak. A co říkáte na to, kdyby podatelé pustili elektrokola? Jaký máte na to názor? Oni se tomu brání, jo? Manželka ale... má elektrokolo, je to jedna z... dominant dnešní doby, jako těch elektrokol je strašně moc, ale navrhoval bych, aby to buď odstartovali dřív, ten závod, protože je to strašně deprimující, když šlapete takovej kopec, jak je tady, a nikdo vás na elektrokole předjede, jak pan řídící, nebo paní řídící, ještě se chláme. No ale jako... jako bývá to už ty elektrokola, byli jsme někde na závodech a byl tam bajkový, kde jsme to byli? Byly elektrokola na závodech už, jako, jo, bývá to, jako, protože říkám, je to, v dnešní době je to prostě strašně rozmožené a těch lidí, co na těch elektrokolech jezdí, je strašně moc, i závodníků. Jedeme 10. srpna do Tatér na Horala, což je takový kultovní závod tam ve Svitu, a tam mají závod taky elektrokol. Vím, že tam ale je to tam jako tím časem... Ale je to tam postavené nějak pochopit, jinak prostě, protože byli vlastně na Smraďavce byli taky elektrokola. Když byli, ne, když pořádal... To nevím. Na Smraďavce je taky závod a taky tam byli elektrokola. Ale tam to startujou naraz, tam je to právě to, že šlapete těžký kopec a kolem vás jedou, jak kdyby se nechumilo. Děkuji, paní, ještě si vyspovídám. Tak paní, vy co? Teda... Co říkáte na ty elektrokola? Paní je nejlepší manažérka. Naša. Já jsem si pořídila elektrokolo, protože když jsme vyjeli a já měla normální kolo, tak já jsem byla spocená už za rohem a manžel, dojeli jsme domů a byl pořád zmrzlej. Bylo mu zima. Takže teďka já krásně vyjedu tady kopec a počkám ho na vrchu, nebo jedeme stejně a jako já jsem... Mám z toho takový respekt, ale pořád, jo, z těch elektrokol, protože si myslím, že někteří na tom jezdí hodně, tak jako, jak věkově, tak bez helmy, kolikrát to potkáte a ty úrazy jsou takový škaredý a jsou to lidi, kteří už mají fakt jako celkem dost roku, ať se na tom pohybujou, ale myslím si, že určitý respekt by k tomu měli mít, no, těm kolům. A teďka poslední otázka, Horňácko znáte jen ze závodu nebo aj z jinšího? Velkou nad Veličku, znáte? Ne, ale už jsme tady asi po desáté na závody. Na závody. No? A Folkor vám nic neříká? Ne. Tak nech se vám darí, děkuju. Někde to je zítra na Dotřebové na Mistrách na silnici. Tak děkuju. Takže tím pádem dneska tohle nemohli jet, že? Ale jedou na Mistrách Dotřebové na silnici. Tady Master, vlastně Mistrách Masteru, že? Tak co teďka? Teďka si půjdeme pro třetí místo, to Niku zdokumentuj to a po ně to pošleš. Blaho preju. Děkuji. To bylo v kategorii nad 30 roku. Jo? Ano, děkuji, nad 30 roku, ano. Ne, myslím tak nad 50, ne? 60 plus to Už tak je, ty si jak já, vypadáme mladě teda, tak to je dobré. Vypadáme furt mladě, že? Akorát ti mladí jak si vypadají. Tak děkuji. Ahojte, mějte se pěkně a děkuji. Hodně úspěchů.